Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. Jdeš, Luko, do Riverside? Možná na bruského šratiště. Klementeho Jatka? No jasně, Eddie měla si pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si mě nikdo nevšiml. Pojď se mu chlást, v krku pohladí, v břiše zahřeje, v hlavě uklidí. Promiňte. Můžu vám nějak pomoct? Nevíte, jak bych se dostal na ty Jatka? Co tam jako hledáte? Zaběhl se mi pes, víte, snažím se ho najít. Tak pes, jo? Jo, jo. Nevíte, jak se dostat dovnitř? No, vím jedno. Vůbec neumíte lhát. A ještě něco. Pokud ten čokl nemá klíče od brány, tak by se tam mohl dostat jedině kanálem. Kanálem? Tak díky. Krysy, furt se mi lezou. Chtěj krást, ale nedám. Mám v kapsičce schovaného můj milášek. Já si ho vypiju. Jsou zlí, jsou moc zlí. Všichni jsou zlí. Slyším, jak řvou. Nemůžu zapomenout. Musím zapomenout. Nesmím si pamatovat. Říkali, že zapomenu, ale ne. Furt si pamatuju. Na všechny. Tohle by se dalo urvat. Všechno je propojený. Já to vím, viděl jsem až. Ale oni se smáli a zobali a nadávali. A srali na mě. To je smrt. Kurva, ten pes bude dělat potíže. Kurva. Jestli se Luka stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju.
Takže zavři hubu. Je tam snad někdo. Vidíš to, podvraťáku? Nikdo tam není. Tak zavři hubu, nebo půjdeš do seka. Zase na to, podvraťáku. Dobrý, tady jsem. A mám tě ty vychrát. Je čas vyrazit. Zík Falcone. Nekecáš? Ne, co se to kurva děje? Neflákej se tady celý den, jo? Nechci to dělat celý sám. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Tak co, přemýšlel jsi, že se na to vysereš? Prase asi zakvičel. Hele, to jo, asi prase, mě si to sdělu jako. Máš nasráno v uších, bylo to prase, no, ser na to. Možná, že bych šel dělat na to. Hele, ty jsi tady nový, nebo si děláš? Mám říku, nebo pačku a panej makát. Nebo to nebude jediný prase, co bude dneska kvičet. Hej, vy dva, šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš už jich nasráno. Říkám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, nenuť mě říkat to ještě. Padla, vypadněte. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Hned jsem tam. Jo, kamarád, podívej. Určitě bych vyhrál balí. Myslíš, že o tom fetu nic nevím? Vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bez vak šeft, ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte do státu? Já nic nevím. Já jsem jen účetní. Neser mě, ty brejloune. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No, to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak, kurva, smrdí? Fuj. Hej, hej, někdo tam nejde. Hej, a kdo ty, kurva, seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše. Zavři, kurva, hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitomec, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslel, že ještě hníješ v lochu. Co si, kurva, myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku, ale na tom stejně nezáleží. Ten chlap fakt vydrží pořádnej výpust. Zemi, nebuď na něj tak něžný.
kopale. Postarejte se o něj. Udělal jsi chybu, Fred. Udělali jste, kurva, velkou chybu, debilové. Dík, Vito. Máš to u nás. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Do prdele. Chudák Franky, já to kurvu slizkou zabiju. Vince, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně. Jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Má bouchačku! Dobře, Vito. A teď toho malýho smrdá. Ten malej buzrant si nasede do gatí. Tak co je? Už jsou mrtví? Jo, jsou. Hádej, kdo je na řadě. Právě jsem jede s mouchačkama a už se těšej. Do prdele. Pozdě už jsou teď. Vylez, ty hajzle! Tak dělejte něco, než mi dojdou náboje! Ještě jeden. Dobrá práce. Teď toho malýho buzeranta. Jo, než si stačí zas někam zavolat. Otevřete vrátka, kuzlátka, skurvený. Do prdele. Tohle jen tak neotevřem. Jo, budeme potřebovat něco těžkého, něco jako beranidlo. Už vím. Použijem ten vozík. Kurva. Skurvený. Co to? Čurák. Myslíš, že je ta kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Jak do toho? Shut up!
ty zmrde! Dej mi pokoj! Dej mi pokoj, ty zasraná svině! Ne, počkej, ne, ne, počkej! Ještě řátej, skurvy syn! Než ruku namelu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... asi se nemáš na pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidím luku. Jasné, to bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží stechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. Bože, pane, bože, to seš ty? Vito, Kriste, pane, proč se skurva nevykoupal, než si sem vlezl? Říkal jsi, že mám přijít hned, jak to bude hotový. Fajn, jasně. Co se stalo s Lukou? Hotovo. Fajn, a naši chlapi, našel jsi je? Jo, Lukas je odvezl na jatka. Frank je mrtvý, ale Balls a Bean jsou OK.
Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No až na takových tucet lukových goril tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Tvrdý jedy. Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě, rovnou spal, to je smrad. Naschledanou. Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eddie. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito, pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele, díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. Po co šlo? No, ale tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prdě. No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Jste jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi. Jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř.
Hej. Hodně štěstí. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi. Kterým prstem bys stiskl spoušť? Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše shoří v pekle jako duše svatého. Amikonostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scaletta. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konsiliéreho... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli odvahu vzít si to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat, ale... A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. Hey, hey, everybody, let's have some fun. You only live but once, but when you're dead, you're done. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I'll let the good times roll. Don't sit there mumbling and talking trash. If you wanna have a ball, you gotta spend some cash. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old, I'll let the good times roll.